Patriku, gratulace k vítězství nad Mostem. Ten zápas začal hodně specificky a nemůžu se u toho nezastavit. Vy jste do něho nastupovali vinou technických problémů s mosteckým autobusem skoro o hodinu později. Jak to vnímá sportovec, který je nachystaný, namotivovaný na určitou hodinu i jídelně a teď najednou se mu tenhle režim rozhasí? No, tak bylo to určitě nepříjemné pro nás, protože jsme počítali vlastně, že začneme v 5, ale snažili jsme se být v tempu, byli jsme vlastně v posilovně, koupali jsme si míčem a dali jsme si nějaké tyčinky a já si myslím, že jsme ten úvod zahráli celkem dobře. Je to výhoda pro domácí tým, anebo spíše pro ty hosty, kteří nemají co ztratit, vyběhnou z autobusu, v rychlosti se převlíknou a bez rozbruslení na to vítám? Já si myslím, že to je těžko říct, protože dneska to asi byla výhoda pro nás, protože ten most přijel rovnou z toho autobusu úplně vlastně bez rozcvičky a vlastně byli nerozhýbaní. Já si myslím, že jsme toho využili toho začátku a přihrali jsme. Dnešní zápas fanoušci tak trochu věnovali i Davidu Pastrňákovi, nejenom ve svých choreografiích, ale také ve svých chorálech, pokřících a podobně. Ty se s Davidem znáš celkem dobře, protože není to tak dávno, jenom vyloženě pár dnů, kdy jste společně oblékali dres české reprezentace na mistrovství světa 20-letých. Je to pro tebe velká motivace dosáhnout toho, co se třeba povedlo mu? Tak určitě, je to jeden z mojich nejlepších kamarádů a strašně moc mu to přeju a jsem rád za to, jak se mu daří a jak hraje. No. Ty jsi obecně na tom šampionátu ale taky zazářil. Společně s Vránou si byl nejlepším střelcem českého manšaftu. Pravda, těch gólů nebylo až zas tak moc, byly jenom dva. Splnilo to očekávání od tebe? Přece jenom mistrovství světa 20-letých, to je v kariéře právě hokejisty strašně velký milník. Tak očekávání to splnilo, jak říkám, s tím Ruskem jsem dal dva góly, ale mohl jsem dát proti Slovákům, jsem třeba nevyužil dvě tutovky a to třeba zlomilo zápas. Že jo? A myslím si, že jsme mohli jako tým udělat větší úspěch, než jsme udělali. A ty osobně se svými výkony? Narážím teď na to, že právě mistrovství světa 20-letých sleduje spousta scoutů, zvlášť když je to v Kanadě a tak dále. Já si myslím, že to nebylo špatný, že vlastně jsme hráli s Davidem potom, tak se nám celkem dařilo, že bychom mohli dát více gólů, ale to už nevrátíme. Mám pocit, ty nejsi draftovaný, nebo jsi? Nejsem. A draft by měl přijít teoreticky už letos? Draft měl přijít už před rokem, ale bohužel to nevyšlo, tak ještě může přijít letos, no tak nějak tajně doufám, ale uvidíme, budu makat a se snažím. Myslíš, že ti ty dva góly proti Rusku mohly pomoci, že by ses objevil na draftu? Tak mohl jsem se zalíbit nějakým scoutům, třeba, že by mě pozvali nějaký camp, jak říkám, musím makat a nesotřejit se na draft nebo na takové věci a jít zápas od zápasu. Chápu to teda tak, že teď nejsi se zámořím s nikým v kontaktu. Nejsem. Byl jsem dva roky v Kanadě a teď jsem se vrátil tento rok do Česka. Ty se vrátil i zároveň do Havířova, kde tvůj táta, Pavel Zdráhal, prožil spoustu hokejově zajímavých let. Lidi ho tady mají do dneška rádi. Ale ten tvůj začátek v Havířově na začátku této sezóny nebyl moc jednoduchý. Ty jsi odehrál, tuším, jeden, možná dva zápasy, pak si skončil v Havlíčkově Brodě. Teď jsi zase zpátky tady, zkus nám trošku něco k tomu říct. No vlastně já jsem začal v Havířově dva zápasy, potom jsem hrál zápasy za Vítkovice vlastně. A potom tady v Havířově bylo hodně hráčů z Vítkovic, vlastně bylo strašně moc, tady byl, si myslím, Šedivý, Hlinka a takový, takže já jsem šel do Havlíčkova Brodu a do mistrovství světa, ať někde hraju, ať se rozehraju před tím mistrovstvím a teď zase jsem v Havířově. Tak uvidíme, co bude. Odcházel jsi odsud ve zlém, anebo to bylo všechno v pohodě? Bylo to v pohodě, na tom pořádku. Jako já jsem hrál dva zápasy, potom si došel do Vítkovic. Prostě co mi trenéři řeknou, tam půjdu hrát a soustředím se zápas od zápasu. Jak dlouho bys tady teď měl být? Máš nějaké informace, nebo je možné, že tohle třeba byl zápas s Mostem na dlouhou dobu zase poslední? Jak říkám, já jedu zase do Vítkovic na trénink a podle toho, co mi řeknou, pojedu hrát za Havířov ve středu, nebo budu hrát za Vítkovice, nebo za juniorku. A těch možností je dost, takže uvidíme, co mi řeknou. No. Dobrá, díky moc, že jsi přišel a ať se ti daří. Děkuju.